hezký den. Zdraví vás Zuzana Vrbová z Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky. Já bych vám dnes ráda představila téma, kterým se velmi zabýváme v rámci nově založeného Centra pro klimatické právo a udržitelnost, které vzniklo na Ústavu státu a práva v lednu tohoto roku. A tím tématem je evropská politika ochrany klimatu. V rámci této prezentace bych vám nejdříve představila hlavní zásady a legislativu z oblasti evropské klimatické politiky a následně bych se zaměřila na možný vývoj těchto politik a těchto legislativ v návaznosti na pandemii viru COVID-19. Změna klimatu je samozřejmě v současnosti velmi aktuálním problémem, který se velmi diskutuje. V posledních několika letech vzrůstá na důležitosti. Ty dopady obecné jsou už poměrně známé. Je to například zvyšování světového oceánu kvůli tání ledovců a ledu obecně, kdy například v roce 1990 se díky tání ledovců ta hladina světového oceánu zvyšovala o 1,7 mm ročně, kdežto v posledních letech už je to průměrně 3,2 mm. Ty dopady jsou ale pocítitelné už i velmi lokálně. V České republice například zažíváme v podobě velice suchých a teplých let a zvyšující se suchem v krajině a problémy se zadržováním vody v krajině. A vlastně i proto Evropská unie přichází s politikami, které jsou zaměřené na ochranu klimatu a které mají za cíl tu změnu klimatu zpomalit a tu společnost adaptovat na ty změny. Ta evropská klimapolitika vychází z mezinárodně právních dokumentů. Tou první mezinárodní dohodou v oblasti ochrany klimatu byla rámcová úmluva o změně klimatu OSN, takzvaná UNFCCC, která byla podepsána v roce 1992 a která ukládala především vyspělým státům světa určité povinnosti, především tedy co se týče snižování emisí skleníkových plynů, protože jak se ukázalo, tak emise skleníkových plynů a jejich zvýšená koncentrace v atmosféře velkou měrou přispívá k rychlým změnám klimatu. Na UNFCCC poté v roce 2015 navázala Pařížská dohoda, která byla podepsána v Paříži v prosinci roku 2015 a která vlastně už zavádí pravidlo toho, že všechny státy světa musí snižovat emise, tedy nejenom ty vyspělé, tak jak to bylo předtím. Tím hlavním cílem Pařížské dohody je zabránit zvýšení průměrné teploty na Zemi do roku 2100 o více než 2 stupně Celsia. Jak ale vidíme tady z tohohle grafu, tak s těmi politikami, které máme zavedené teď, jsme spíše v tom scénáři zeleném, takže vlastně směřujeme k tomu zvýšení průměrné teploty o 3,1 až 3,7. Pokud státy vlastně dostojí svým závazkům, které si v rámci té Pařížské dohody stanovily, tak jsme někde v tom fialovém scénáři. A vlastně ideálním stavem by bylo dosáhnout toho červeného nebo ještě lépe toho modrého scénáře, což jsou vlastně ty cíle té Pařížské dohody. A proto je potřeba ty politiky určitým způsobem zpřísňovat. A co tedy pro dosažení těchto cílů dělá Evropská unie? Evropská unie si stanovuje cíle pro tři oblasti primárně. Jsou to obnovitelné zdroje energie, snižování emisí a zlepšování energetické účinnosti, což vlastně znamená snižování spotřeby a ve spotřebičích v průmyslu nebo v budovách. Pro rok 2020 tyhle všechny cíle byly stanoveny 20%, takže ten podíl obnovitelných zdrojů v energetickém mixu má být 20%, emise se mají snížit o 20% oproti roku 1990 a ta energetická účinnost se má také zlepšit o 20%. Pro rok 2030 si Evropa stanovila cíle, které se schválily všechny státy Evropské unie v roce 2018. A ty cíle byly teda navýšeny. Pro obnovitelné zdroje energie je to 32%, emise se mají snížit o 40% a energetická účinnost se má zlepšit o 32,5%. V rámci těchto cílů si Evropská unie stanovila ještě některé dílčí cíle, například pro snižování emisí skleníkových plynů z vozidel nebo pro lepší propojování energetických soustav a také pro financování těch opatření v oblasti klimatu.
Ty cíle samozřejmě se sami nesplní a proto Evropská unie přijímá legislativu v podobě směrnic a nařízení. Směrnice Evropské unie obecně vlastně znamenají to, že Evropa vymyslí nějakou legislativu, kterou poté jednotlivé členské státy mají povinnost implementovat do svých národních právních řádů. Nařízení oproti tomu jsou přímo závazná, takže stát nemusí přijímat žádné domácí zákony a může přímo vlastně vynucovat chování těch subjektů v daném státě podle toho evropského nařízení. Pro to splnění těch cílů do roku 2030 si vlastně Evropa buď to přijala nové legislativy, anebo revidovala ty starší a jejich přehled můžete vidět tady na tomhle obrázku. Co se týče toho snižování emisí, tak tam máme směrnici o evropském systému obchodování s povolenkami, který vlastně zahrnuje energetiku a velké průmysly ve všech členských zemích Evropské unie. A tyhle subjekty mají povinnost nakupovat povolenky na emise, které vypustí, ale pokud jich mají hodně, tak s nimi mohou i obchodovat a tím pádem získávat nějaký zisk a jsou tak vlastně motivovány ke snižování emisí ekonomickým způsobem. Pro ty oblasti, které EU ETS nepokrývá, tak je nařízení o sdíleném úsilí. Pro oblast zemědělství a lesnictví, tak je tam nařízení o emisích z půdy a lesnictví, které vlastně zahrnuje vlastně nejen regulaci emisí, které vznikají v zemědělství a v lesnictví, ale zaobírá se i pohlcováním emisí, protože půda a lesy mají obecně schopnost ty emise pohlcovat. Dále tam jsou dvě nařízení o emisích z automobilů, jedno pro osobní vozy, druhé pro nákladní vozy. Co se týče té oblasti energetické účinnosti, tak tam máme směrnici o energetické účinnosti, která právě předepisuje pravidla pro zlepšování spotřebičů, budov a vlastně průmyslových procesů. Dále tam máme z oblasti obnovitelných zdrojů směrnici pro podporu obnovitelných zdrojů, takzvanou RED II. Dále je tam také směrnice o vnitřním trhu s elektřinou a v neposlední řadě i nařízení o správě energetické unie, které předepisuje všem státům Evropské unie vlastně vytvořit a předložit Evropské komisi národní klimaticko-energetické plány, v rámci kterých ty státy vlastně stanoví, jakým způsobem chtějí dosáhnout těch cílů v oblasti energetiky a klimatu, které si odsouhlasili. Krom tady těch přímo jakoby vymahatelných legislativních nástrojů, Evropská komise přišla i s takzvanou zelenou dohodou pro Evropu, takzvaný European Green Deal, který je spíš jakoby strategickým dokumentem, který stanoví, jakým způsobem se bude vyvíjet ta klimatická politika nové Evropské komise pod vedením Ursuly von der Leyen. Krom toho, že si stanovuje určité cíle, a to nejen v oblasti ochrany klimatu, ale například obecně i v oblasti ochrany zdraví nebo ochrany přírody jako celku, tak stanovuje i to, jakým způsobem bude tady ta transformace evropské ekonomiky financována. V rámci zelené dohody byl schválen cíl klimatické neutrality, kterého chce Evropská komise dosáhnout do roku 2050. Tady by možná bylo vhodné vysvětlit, co to je vlastně klimatická neutralita. Neznamená to, že by Evropská unie v roce 2050 nevypouštěla žádné emise skleníkových plynů, ale znamená to, že vlastně to, co vypustí, bude nějakým způsobem pohlcováno. A to už, jak už jsem zmiňovala, třeba těmi půdami nebo lesy, ale třeba i některými technologiemi. Toho, aby ta Evropská unie byla schopná dosáhnout toho cíle klimatické neutrality, se stanovil ten cíl pro dílčí cíl pro rok 2030, co se týče snižování emisí. Nová Evropská komise ale chce tento cíl navýšit na 50 až 55% oproti roku 1990. V současnosti je to těch 40%, jak už jsem říkala. Tohle ale se bude ještě projednávat a lze očekávat, že tam budou určité problémy, a to nejenom kvůli tomu kvůli stavu příčiněn covidem. Dalším návrhem, který zelená dohoda pro Evropu obsahuje, je zavedení takzvaného uhlíkového cla, což je vlastně nástroj, který má za cíl ochránit evropský průmysl.
To clo by se platilo na hranicích Evropské unie na zboží, které je dováženo ze třetích zemí, takže ze zemí mimo Evropskou unii, které vlastně mají poměrně nízkou výrobní cenu i kvůli tomu, že ty státy mimo Evropskou unii mohou mít méně striktní klimatickou a energetickou politiku. Takže to clo má vlastně za cíl ochránit evropský průmysl před tady tím levným dovozem ze zahraničí. Jak už jsem tady říkala, ta zelená dohoda není zaměřená jenom na klima. Mimo jiné, tak jsou tam i ustanovení, která se týkají zdravých potravin a nebo například přechodu na cirkulární ekonomiku, což je vlastně ekonomika, která šetří své zdroje a neprodukuje příliš mnoho odpadů. Dále obsahuje také opatření, která se týkají financování tedy té transformace a celé vlastně to staví na principu takzvané spravedlivé transformace. Takže, což vlastně znamená, že státy, které nemají tak velké prostředky na to, aby té transformace docílili, tak mají získat určitou pomoc. A tady ty cíle, které teda, nebo opatření, která stanovuje zelená dohoda pro Evropu, bude nutné nějakým způsobem přepsat do té existující legislativy. A pro tento účel vznikne nejspíš už tenhle rok, možná až příští, pokud se nám což zpozdí, takzvaný klimatický zákon. Jak už jsem říkala, tak jeho úkolem bude přepsat tady tyhle zásady do konkrétních legislativ. V současnosti je klimatický zákon pouhým návrhem nařízení, které bude tedy přímo závazným právním předpisem a který má mimo jiné zavést systém monitorování toho, jak si Unie v dosahování těchto cílů vede. Každých 5 let má vlastně docházet k určitému zhodnocování toho, jak se Evropská unie vede. A teďka vlastně v dalších nadcházejících několika letech bude probíhat to, že si Evropská komise bude zhodnocovat existující politiky, například v oblasti zdanění, a bude navrhovat jejich změny, aby vlastně bylo možné dosáhnout toho cíle té klimatické neutrality do roku 2050. Takže jedním z návrhů bude například s největší pravděpodobností úprava takzvané Energy Tax Directive, takže směrnice o energetické dani, která vlastně v souladu s těmi zásadami v zelené dohodě bude vlastně usilováno o to, aby energetické zohledňovaly uhlíkovou složku té energie. Takže aby ta daň byla vyšší pro energie, které mají vyšší uhlíkovou stopu. No ale všechny tyhle cíle a strategie a legislativy byly vlastně dohodnuty ještě předtím, než nastoupila tady ta krize spojená s epidemií viru COVID-19. Vlastně ještě předtím, než ta krize přišla, tak už v té době vlastně některé země či průmysly se distancovaly od těch cílů, které si Evropská unie stanovuje. A teď vlastně se ta jejich pozice ještě trošku posílila, takže jsme mohli vidět například v médiích výroky některých politiků, kteří volají potom, aby ty cíle navyšovány nebyly, nebo aby se ta snaha o to dosahování cílů vlastně zpomalila. Ale jinak teda obecně, jaký vlastně vliv má teď COVID-19 na to klima, na tu energetiku. Jsou to vlastně dopady pozitivní i negativní. Co se týče těch pozitivních dopadů, tak my vlastně vidíme, že za ty 2 měsíce velmi poklesly emise CO2. Dá se očekávat, že v tomhle roce ty emise poklesnou klidně o 10%. Velmi kleslo lokální znečištění. Ta krize má velmi špatný dopad na ceny ropy, což je velmi špatné pro ropný průmysl. Na druhou stranu ale s tou krizí samozřejmě přichází i velká negativa, samozřejmě nejenom pro oblast těch klimatických politik. Například nám velmi klesla cena povolenky, která se ještě před několika měsících pohybovala kolem 26 eur. Dneska je to na nějakých 20 eurech.
A mimo jiné lze také očekávat například zbrzdění rozvoje obnovitelných zdrojů energie. A dalším vlastně produktem té covidové krize je to, že pozornost lidí se vlastně poměrně odklonila od těch, od toho problému klimatického k problému spojeného s tou krizí COVID-19. Už teďka vidíme, že například některé průmysly žádají o odklad plnění povinností, například povinností, které mají v rámci toho evropského systému obchodování s povolenkami, nebo žádají úlevy na daních. Automobilový průmysl například žádá odklad dodržování těch pravidel pro snižování emisí z nových vozidel. A na druhou stranu opět zase pozorujeme, že někteří zástupci průmyslů evropských a firem tak naopak žádají, aby ta obnova té ekonomiky, která přijde po té krizi, byla vedena jaksi ekologickým způsobem, který nejenom jakoby tu ekonomiku znovu nastartuje, ale bude velmi dobrý i pro tu ochranu klimatu. Například k téhle iniciativě se například přiklonily firmy jako L'Oréal nebo H&M. Teď vlastně je teda velkou otázkou, jakým způsobem ta ekonomika bude znovu nastartována. Jakým způsobem a kam se nasměrují finance, které budou mít za úkol tu ekonomiku postavit na nohy. A opravdu ještě nikdo teď neví a odborníci se nemůžou vlastně shodnout na tom, jakým způsobem ten vývoj půjde. Takže my teď vidíme, že bohužel ty snahy ustoupily trošku do pozadí, co se týče ochrany klimatu. Ale samozřejmě tím tématem pro Evropskou unii to pořád zůstává a my můžeme vlastně jenom doufat, že ta ekonomika se nějakým způsobem podaří nastartovat i tak, aby zohledňovala ty cíle a ta pravidla, které se státy odsouhlasily ještě před příchodem téhle krize. Takže to, jak to bude vypadat, asi uvidíme v několika nadcházejících měsících, kdy to bude získávat jasnější obrysy. A s tímhle bych se tady s vámi ráda rozloučila. Děkuji za pozornost a budu se těšit někdy příště na viděnou.